Já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska budeme točit, jak se budeme malovat na Halloween. Jdeme na světluškový pochod. Jdeme za Černou vdovu a zapomněla říct, že tu je se mnou zase. No. A já jsem Zuzka, takže čau. Mě znáte z jednoho videa. Takže čím začneme? Začneme. Hej, počkej, kdybych chtěla dvě zrcátka, ty to máš jenom musela. Nebo to dáme tak do prostřed, ale... Takže, jo, tam se uvidíme obě, ne? Oh. Jednak, když tak může jít odejít a jít velký. Ale bylo by to... Jsme u mě v pokoji, když tak, jo. No. Já to nejdu vidět přes toto. Tak to dáme do... Jo, dobrý. Takže můžeme si dát aj... Sakra černá, to je černá, já šedou nemám. Semka to dáme, tak. Takže... Jinak, tak jdem na to. Začneme tou černou, pak dáme tu šedou, ne? Jo. Tak to dáme místo té bílé, ne, jak dávala. Jo, bílou nemá ani jedna. Jinak bílou nemá ani jedna, tak se nedívte. No. Děláme to podle jednoho videa z YouTube. No, já čekej, já si to musím, já si musím vzít tohle. Já jsem právě zabila tričkem muchu a mám přilepenou ule. Vím, že by to šlo možná taky ještě. Já to mám ještě tak. Ty vole. To je černý jako kráva. Ale na tu černou dobu se to hodí suprově. Jo, a to jsme vám zapomněli říct, jdem za černou. Nechceš si to vzít tam, ať tam tu taky vidět? Za černou vdovu? Jo. Takový černý oko. To vypadá, kdybychom ho neměli. Jo, já jsem to teď dělala, jsem pokoušela štětcem. Kašlu na to, tohle je nejlepší. Jste superové. A nemáme jedno oko. No. To potom budeme odličovat. Akorát to... Máte ty tamponky odličovací? Jo, ale nevím, kolik máme od toho. Odličováku. Dobrý, ale já to mám všude. Máš tu někde kapesníček? Piješ do koupele na dveřích, ty kapsáky, vem ty uchoštory, takhle ty tyčinky. Jo, aspoň 5 nebo víc. No čau, už jsme zase tady. Vypadá úplně jak Jack s tím okem. Máme být černý vdovy? Máme, ale víc než 5. Jo, to je jedno. Stejně budeme pořád potřebovat, takže. Jedu na druhý, pak si to ještě zlepším. Ty vole. Počkej. Já to mám úplně všude, naslím si to. To se nějak nevyvedlo. Takže To byl blbý nápad, to vám poradím. Tohle video nedělali, ty koukni se, ty máš úplně černý oko. Ale tak na tom videu já ho jinak nemám tak černý, že? Dobrý, jsou tady uprostřed. Ne, já to chtěla na to. To je jedno, ty se potom utře, neřeš to. Jasně, bílým rukávem. Jinak jsme docela nervózní. Jo, protože nevím, jak to dopadne. A děláme to úplně poprvé, jo, ten make-up. Make-up, jo. No, tak jako to malování. Jako nemalujeme se poprvé, ale prostě... Já si stíny dělám poprvé, jinak jako, že... Ty taky? Jako já jsem taky měla stíny, jo, ale dělala mi to ségra většinou. No, takže... Ale dělala jsem si aj sama. Do prdele. My nemáme oči. Už vypadám trošku líp, jak je mám obě dvě černý, že? To bude dlouhé video, když tohle doma... Však ona to stříhala, proto měla 5 minut.
To je jasný. Tak ale ona si taky umí malovat, jasně. Co? Čekaj, já jdu k tomu. Ne, nechám si to tak. Tak, Jak se nám to nevede zatím? zatím to vůbec nevypadá podle plánu. Vypadáme jak digřetí, ale to je jedno, máme být zastrašidla, že jo? Jo, fakt vypadáme jak dejžoti, jo. Mně vůbec černý nesedějou. Mně černý nesedějou. Ty to máš všude, ty to máš i na čelu. Jo, tady máš to. Máme mít zastrašidla, ne? Uděláme si to i dolů. Protože máme být zastrašidla. Pěkný. No tak máme být. Proč nejsme cigánky, hej? My jsme byli černý hned. Cigánky mají zkrácenou tu práci. Protože jsou černý a nemusí Ale taky mi pár nech, jo, já si beru ještě 2. Nebo kolik jsi jich použila? Ať má každá 3 použitý. No, ať má každá 3. Takhle to vyjde a jedno je navíc. Máš tu nůžky? No tak teď vypadá jak nějaká smrtka. Však to si stejně zničíme těma slzama. Já vím, ale to je jedno, říká si. Na půlka, jo. Jako fakt vypadáme jak největší dementi na světě. No největší asi ne. Tak na půl. To se zora vypadá ještě hůř. Je pláču. Já jsem mít aj kapsní. Tak jak v tom videu? Jako fakt vypadáme jak blbečci, ale Prostě jinak to. malovat se neumíme. Já si to trošku. Obzvlášť, Venďo. Nevypadám fakt jak debil nějaký, ale já to mám všude. Já taky. Jsme si to měli nejdřív zkusit. Víš, co by ale nebylo fér, kdyby jsme si to zkusili, ale povedlo se nám to. Hej jo, to je hezky, když se tu dáš to světlý. To je takový třpitivý. Mám to ještě já toto. Já to chci právě, že otřídat, to není černý. Existuje druhá strana vlastně. Takhle už jak tebe demek nevypadá, nebo no. Teda já jo, Venďa ne. Hej, když máme vypadat jako smrtky. Smrtky, jo. No jako máme vypadat jak nějaký Hej. strašidla. Ani to nevypotřebujeme, jo. Už to nevypadá tak špatně, ne? Počkej. Co sem lezeš, to moje? Nevypadám jak debil, takže jsem Jakože nic neřešte, já jsem sice tmavý typ vlasů. Já jsem blond, ale jako vůbec mi ta černá nesedí. A přitom by blondýna měla sedět. No tak jakože mě černá sedí, ale ne fakt na očích. Vypadám jak debil, ještě když mám hnědý oči. Co to je? Já to klepu z toho. Však dívej. To
Takže jako všechno vysypala. Padej. Stejně to tam zase natáčí. Už natáčíme 10 minut a nemáme... Ty vole. Skoro nic, to bude tak 20-minutový. Používej tuhle modrou. To aj víc. To je taky dobrá. To ne, já už to asi mám. Ty oči. Tak necháme to séru. Stmavíme si obočí. Ty nemáš nějakou světlou úplně? Modrou. No. Já si stmavím obočí. Ty ne? Možná. Ty vole. Tak to sundej. Počkej, kde to měla tady, že? Tady tak. Jinak pak vám ukážeme jeho psa. Který spí a má sračku a blije a všechno. Asi je těhotná totiž. Ale byli jsme na návštěvě, takže ona tam něco zežrala jinému psovi, takže proto blije. Ty vole, to nedopadne vůbec dobře. Ještě, že tvoje mamka nemá linky. To je to, co se vždycky dává úplně na okraj těm prasa. Ještě, že? Tak. Jinak říkala, že si myslím, že bychom za chvíli mohli na ty slzy. Tady mám tvářenku. Máte takový ten velký štětec na tváře, jak kdyby. Velký štětec. Budu asi muset vystačit s tím. Co máme? Ale ty máš nějaký štětec, ne? Jo, ale ten je strašně tenký a nic nedělá vlastně. Dobrý, ne? Taky si to dej. Ježišmarja. Ty vole, vypadá mi nějaká štětka. To asi obě teďka. I musíme pohnout, protože mě se moc dlouho nenatáčelo videa, jo? Takže... Jak dlouho nejvíc? Já nevím. Jinak jakože půjdeme na ty slzy. Když tak to bude pokračovat, jo? Bude pokračování asi. Fakt možná, asi. protože nám to trvá fakt dlouho. Fakt hodně dlouho, protože jako to jinak nejde. Já jdu asi na řasenku. Já si vezmu svoju, ať to dělám zároveň. Mám 2 řasenky, jednu mám rozdělenou, takže to mám odlicky. Počíš mi jo, ty vůbec nebarvijou. Tak já ti počím tu druhou. Jo. Ona ještě není použitá. Máš odlicky a mám od kačky. Která? Sedlařové. Jo. Já udělám pro mě to. Ty slzy musíme taky. Jinak, abyste se nedivili, že Zuzka je tady, tak ona u nás dneska bude spát. No, protože jdu taky na ten světluškový pochod. Vlastně to byl můj nápad. No, a ona by se neměla jak dostat potom dom, tak u nás přespí. A proto Reven dělá taky. Jsem ji donutila. Jsem ji fakt donutila. Trvalo mi to 5 dní. Fakt strašně dlouho mi trvalo ji překecat. Vítaz vám. Čekej, teď to potřebuju taky. Tak ne? To zmáknu nějak tady s tím. Tak běž k tomu velkým. A já se píchla do oka. A moje oko. Ty vyslezíš teďka. Neplakej, to bude dobrý.